Zdar, zdraví vás, byli serso tvé akce zářičí. Tenhle mod byl extrémně našláplý, o co šlo? Hráči se rozdělili po čtyřech do týmu. Tyhle týmy se náhodně rozmístily po herní ploše. Vaším úkolem bylo zasáhnout nepřítele, přiběhnout k němu, napočítat do 10, říct mu, s kterým týmem hraje a následně zlikvidovat všechny ostatní a vytvořit jeden velký tým. Což se nám i povedlo, uvidíte sami. Nepočítáš. Promiň, to byla kanadá půdovka, dobrý? Tělej. Jedna, dva, tři, Michala, oživil mě, jo? Tady. Teďka mě oživoval tady dole, víš? Promiň, pravidla. Tady je. Ne, to jo. Jo? Ty jdeš s nima? Tak oni mě nastali, že jo? Pěš. Tána tam máš. To je jednou otáhlý, takže ho oživí. Uni! To jsi ty? Andro, to je náš! Ježiš, sorry! Sorry, brácho! Sorry! Je to safe? Ondro, drž to podělal z něj. Aha, já už jsem tady. Aha, no, dobře, ale tak bude to spolu, že podělal z něj. Chudá. Bolelo to? Píša, vole. Bolelo to jak hajzu? No, bolelo. Píso, sorry, sorry. A po mě jde písem, vole. Kubi? Duven, jo? Tady je dom. Předchod. Borci, jdu předchod. Jo, dvojku píšel. Já bych šel do dvojky, dál čistit baráky. Jo, ale furt se držte pospolu, ať si můžeme živovat, jo? Nahoře! Nahoře na kopců. Jo. Tady, jak je to na pojce? Hele, dvojka by mohla být čistá, tam bych šel. Nikdo tam není od nás. No, tak jdem dvojku. Ale já se musím odsud stáhnout teda. Jo, pojď, stáhni se. Ale pošli mi tam dávku nahoru. No, počkej. Můžu? Jdu. Normálně bych šel přes okna do dvojky. A trojky. Co? Ale bacha, jsou na kopci, jo? Uvidíte, optimálně s tím. Zatím dobrá. Dobrá po čtyřech. Běž. Tu. Zapalat
Bacha, bacha! Přede mnou, baráku! Horci, trojka! Je tam někdo od nás? Není. V trojce, bacha. Jo, o tom vím. Tu vzadu. Jo. Bacha, bude něco ve, jo? Bude něco ve, jo? Jedna, devět, deset, dvojka. Jedna, dva, pojď. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, deset, dvojka. Pak jsou tady v těch oknech. Jo? Borci. Trojka je naše, asi mě slyšíte. A máme teď tady plus tři. Jo, to je od nás, já to vodím. Borci, hlídáte to, jo? Krým je v okno, můžu? Jedna, dva, tři, tam jsou naši, jo? Čtyři, pět, celý barák je náš. 8, 9, 10. Borci, celý barák náš, jo? Vystřílenej, 3 plus. To jsou naši. Jo. Naši. Jdu. Pojď. Trojka je naša, ještě k nám a vidět. Všechno to dvojka, jo? Hele, a co jednička, tam už nikdo není, ne? Ale bacha, jsou tady za náma ještě. Kde? V těch travách, to je tady. Borci, hele, jednoho vidím. Ale tam vystřílili dva borce. U toho vystřílili dva borce, jo. To jsou naši, jo. Ještě ne právě. Ale myslím si, že jsme teďka jeden z největších týmů. No ne? Super, dobrý teda. Oživil jsi tam ty v té trávě. Je mě tady učit teda tam z té strany, jo? Skrýt. Bacha, to šlo od tam. Borci, trochu bacha na ty hromady, jo? Na pneumatikách 2. Jo. A co je jednička? Někdo dá, co je jednička? Enemy? Borci, odsud tě krásně vidět. Navrch. Já jsem s váma, dvojka. Slyším jedničky. Ne, jednička jako budova, víš, nehlásili. Právě. Je to třeba... Hele, jdeme ještě tady po jednu. Hele, borci. My se dva teďka přesuneme tady do toho skvěla před. Jdeme to zkusit jen kopec. Ty vole, plný boty. Tady je jedno mrtvoli, slyšíš to? Je musíme dostat. Borci, musíme odchytit ty, co jsou u toho plotu. Jo, ten pro ně. Ten pro ně. Ten pro ně, Dané. Ne, na bok. Enemy? Kde? Bacha. Enemy.
Kde jsou ty mrtvoly? Kde jsou ty mrtvoly? Dostal? Sorry, sorry. Co? Jo? Hoši, stop. Borci, v klidu jste? Sorry, ty vole. Ty jo, dostal jsi mě, tak si mě vem, ty hoši. Já jsem tady čekal celou dobu, by čo mě šlo. Tam byl nějaký kamarád, který mě vysekal do ksichtu. Co máš, to jsem byl já, sorry. A dívej, vole, jak to chytli ty brýle, kam. No. A teď jsem se rozsekal tady u ksichtu. Ne, já Ukrajina, dej si brýle, vole. Tak říkám, že jsem čo. Jo. No, tak ty mě hodíš, že máš přijde za raz, dva, tři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. V pohodě, hele, tady je sedm týpků, který bychom mohli oživit. Tak kolikátky teda? Dvojka. Zase. Dvojky. Tak já si vás pár postřílím a pak si mi vezmete zpátky, to je pěkný od vás. No, ale tady na place. Tam byli totiž jedenáctky, já jsem tam šel, oni byli čtyři, vole. Jsou jako všichni dead? Jo, jsou dead, ale jako kdyby je tam stíhaná, tak pojďme to nějak klíčit. Já nevím, jestli Dan mě slyší ve vysílačce. Neslyším tě ani p***, já jsem tě volal, že se k vám blížím. Slyšel, no já tě neslyším, já ne. Opatrně. Hej, dvojky! Slyšíte? Tak já jim to jdu říct. Hele, tady je to čistý za nama. Poslouchej. Tady je to čistý a my jdeme dál dopředu, že je tam sedm týpků. Tak si vezmu ještě někoho odsud. Dane, jdem? Hele, my jdem pro další, jo? Tam jsou, že jsou dead. Tak nevím, jestli se k nám chcete připojit nebo ne. Ale je vás dost, nebo? Ne, my jsme dva nebo tři. Jo, Dane, protože to tady se má, tak to zpěrný pro ty mrtví. Pojďte nás pokryt, my jdeme pro mrtvou. Bacha. Teď se stahuji tady dozadu. Ne. Když to zastavnu, tak nevidíte. Nevidím. On byl u plotu někde. Au. Au, au. Kubo? No? Kubo? Máme kontakt, on drtek od budovy. Od jedničky? Jo. Jednička, borci! Já se na tebe chtěl naběhnout, můžeš, pojď. To je nemi? Můžeš, kryju. Nebo já ho oživím. Kubi, jdem pro ty mrtví, nebo jak to vidíš? Jak to vidíš, jdem pro ty mrtví? A jsou furt mrtví? Hele, ale oni je tlačej od tam, ty vole. A tak si je pozbíráme, my je fakt sedu. Aby nám je nevystříleli. V těch botách je to šít. Kde? Tady? Jo. A co tam ten? Ty taky. Hele, ten náš, dobrý. Říkáme pro tady toho, jo? Zůstaň. Pojď, pojď, kryv tě, jo? Jedna, sedm, osm, devět, deset, dvojka. Někde kontakty? Ne, vůbec nic. Vím, že v lese co si je, ale...
Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, dvojka. Borci, trojka, dvojka je naše, jo, barák celý. Máme tam lidi, tak je nestřílejte. Co? Jo, ty dva baráky jsou naše plný lidí. Jednička, ne. Uzdi, uzdi, plno lidí. Pojďme přece. Jo, takže vyběžte přes, tak vypadám podal stanice tady po levé straně. Dané, nevím, jestli mě slyšíš, máme plus 7 lidí a útočíme na ty uzdi. Co? Opakuj, Dané, opakuj. Co říkal? Dobře. U dvojky něco? Jeden, pojďte s náma ještě, kluci. Ty, pojď s náma, pojď, pojďte. Proč, jsme tady tři? Dobře, tak jestli tam perno, kolik tam je? A já nevím, co hlásil. Já mám, mají perno kolem dvojky. Fakt? Tak pojď být tudy, hej! Tudy. Na jedničku. Dané, my vstupujeme do jedničky a budeme čistit. Hej, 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 hej! Ten s tím kloboučkem je náš? Odpráskně, odpráskně. Sorry, sorry, ty vole. Dané, máte je u dvojky, u vchodu, kolem. Bacha, u ní. Dostal, dostal. Jeden běhl do dvojky, bacha. Od jedničky, jo. Bacha, oživuje Huda, připravte se. Tu ruku, tu ruku. Kryju, kryju. Kde je ten hůd? Je tam už jeden, ještě jeden, jo? Je tady schovaný. Tak to tam kryj. Ale kryju ten lesík, jo, kdyby nás obcházeli. Kubo, Kubo, kde jsi? A žiješ, jo? Přidám info, tenhle akční part. Toho důvodu mě neznámého nemám. Co se stalo, bylo, že jsem šel za Kubou, který byl vytáhlej. A celý nepřátelský tým zabral dvojku plus vedlejší silo. Já jsem šel na dvojku, kolem sila a dvojky jsem vystřílel dva nějaké maskované hůdy. Potom jsem šel levou stranou podél sila a na rohu mě čekali dva. Jednoho jsem dostal na máš a druhého jsem musel vystřílet. A pak jsem dostal z boku a pak už došel Kuba se zbytkem týmu. Jsme klienili dva, tři. Kolikátka? Dvojka. Jedna, dva, tři.
4, prosím vás, nepodupejte mi tam tu pistol a zásobníky. 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dvojka. Už jsem tě oživil, bráško. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dvojka. Kde byste byli, ty vole, já jsem to dělal takový guláš. Odkud jste přišli, jste tam nebo? Z jedničky, my jsme prošli celou jedničku, no, takhle, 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 takhle. Cože? My jsme všichni živí už. Tak co, takže utáhl ten kopec? Ale lesík, lesík, kde to je? Ale já si myslím, že tihle borci jsou z toho kopce, nejste? Z tam jsme přišli. No jasně. Počkej, od tama? No z tama. A z kopce, jakoby? Jo, jo, jo. Takže tady by to mělo být čistý, čistě teoreticky. A můžeme pokračovat na ty, co byli u toho toho. No, jediný, co zbývají, tak je v lesíku. Kde v lesíku? No, jasně, lesík a tam, jak máš tu železnou, no kolem, plot, jasně. A respawn. Jo. To jsou dvojky, tam to? Já si myslím, že ne. Ty vole, mám prázdno. Ten, co tam čumí, je živej nebo mrtvej, vole? Jo, vidím ho. Sniperku tam. No tak pojďme. To tady nebudeme nahánět nějaký tým, který už je tady. To se může stát. Tak jdem pro ty, co jsou u plotu, ne? Tam je dvojka. Tam je dvojka už? Dvojka. Tam ty jsou dva, co jsem tak viděl a... Tak bychom měli pokračovat směrem dopředu. Ano. Jestli tam někdo ještě bude? Určitě. Takže děláme rozkranici a tam dostáváme. Právě. My jsme od tam přišli, no, ze čtvrtou. Tady. Ale bacha, bacha, tam ten se hejbe, vole. Ten už je možná oživenej. Schovejte se, borci, schovejte se. Kryjte se už. Hele, před tebou, jak máš tam ten výseč, jak se tam chodí, tak tam... Pojďme, doleva je, obejdeme. Borci, kryjte se, střílej po nás. Jo, dva. Musíme se jako roztáhnout jako line, nemůžeme se dozvědět nějak dvě. No, u plotu jsou enemáci nebo ne, vole, někdo říká, že dvojky a... Asi jsou enemáci, vole. No střílej po nás. No. Tady jsou všude dvojky. Hlavně prioritně oživit se. Já jsem to tak obešel. Já mám taky obešel. A vydal jsem dva. Jo, ale je to riskantní už. Co? No jako obcházet to v malé skupince. Ne, jenom říkám, že teď jsem to v malé skupince. Konec! Jsme vyhráli bez tak. Win dvojek. Dvojky jsou top. Tady nebudou chtít, ty vole. Já si myslím, že tam ten tým... A v finále jsme byli 1-2-1. Vyhrál jsem tady výstačku od klubu. Děkujeme za parádní organizaci a uvidíme se na příští hře. Čau. Tarec, díky. Parádní hra.